Máme tady první noc před konem. Macháček je v pí nervózní. A my s Vlastíkem máme veselou zábavu bavit se na jeho účet. Vlastíku, pozdrav. Zdravím všechny lidi. To je idiot. Máme tady ráno. Do Koprkonu zbývá pouhých 5 hodin. Tohle Vlastíček ještě vehementně pracuje na naprosto nepodstatné věci. Monika pracuje na mnohem podstatnější věci a Macháček je z toho v piči. Dorťáku, řekni něco do Koprkon TV. Je to fakt dřina. Dorťák workuje, to je vidět. To je frajer. Něco, nějaký moudro, co můžu pouštět lidem. Tohle v životě lidi, tohle co víte, nedělejte. Přípravy Koprkonu vrcholí a zatímco hlavní pořadatel je stále s nervama v kýblu, ostatní pilně pracují, aby naplnili těžké normy pracovní. A je tady opět Dort se svou trošku do mlýna. Co to bude tentokrát? Bonmot? Báseň? Programy, dolepit programy. Bylo krásné, ne? Pane řediteli, Koprkonu všechno probíhá v pořádku? Vy jste Neprobíhá úplně všechno v pořádku. Co ti chybí? Čas mi chybí především. Vidíme v západní Evropě. To mi ani ruku nepodáš. Ruku? Ruku! Ani nohu. Já mu tu nohu podám. Nepustí, ťahá. Awesome. To jsou nějaké maďarské. Ne, my jsme sem došli jako úplný dvoje marky, já mám dojebaný žaludok a on je chorý. Já jsem chorý, takže my jdeme spát. A tohle si vezmu, tady. Ne, moje. A já jsem prevodím na zajtra na sobotný program. Máš Moje stíž po přednášce. No, já jsem ještě neskončil, ale jsem to... výborný. Jo, ještě si neskončil, ale už tam na tebe čekají high school muzikálu. Jsou tam? Jo. Ale tady není takový ten dredatý frajer, ne? Který vždycky byl v pohodě. Tak Lorde, jak jsi odpověděl na klasickou otázku? What's up? Ty blbé, já bych odpověděl to jisté. What's up? Cool. What's up? What's up? You suck. Nebo bych ti řekl eat shit. Jsi to chtěl? What's up? I'm still in Iraq, man. You suck. Oh yes, you wanna cook here, little one? Následně se smrskne a pak budeme čekat, co se bude dít dál. Takže, já vás vítám na 6. Koprkonu, ročník 2008, definitivně poslední samozřejmě. A pár slov. Pár slov k programu. Toto je program verze 136, dokončená včera na večer. Už neplatí. Ale bohužel neumíme to ještě zatím dávat, že by se to měnilo nějak online, ale tak to nevadí. Proč neplatí? Protože máme kamarády, kteří si kupují drahá auta, ale nemají na dálniční známku. Já bych ho jmenoval. Ani na zimní gumy. Koupí si severské auto na letních gumách. Nevadí. Ono se to všechno stíhne, akorát se to bude tak nějak jako přesouvat volně.